Pražské zastupitelstvo se dnes věnuje kritické situaci v pražském dopravním podniku. Zastupitelé řeší odvolání náměstka primátora Zdeňka Hřiba, který má na starosti dopravu. Podle opozice je za situaci v dopravním podniku zodpovědný. Minulý týden v něm zasahovala Národní centrála proti organizovanému zločinu a policie potom obvinila 14 fyzických a právnických osob. Místo konstruktivního jednání vzájemné obviňování, tak probíhá dnešní vyhrocené zasedání pražského zastupitelstva. Opoziční hnutí ANO se snaží odvolat prvního náměstka pražského primátora Zdeňka Hřiba. Politická zodpovědnost pana náměstka Hřiba, aby to neskončilo jenom u pana ředitele Vitovského. On prostě nevnímá tu zpětnou vazbu, takže vlastně by teoreticky měli padat všichni kolem, jenom on jakoby jediný tam bude navždy. Piráti se svého spolustraníka Hřiba zastávají. Tam točí velké peníze. My jsme ty protikorupční opatření prosazovali dlouhodobě. Bohužel přístup tehdejších i současných koaličních partnerů je k tomu docela laxní. Piráti proto chtějí nastavit nová pravidla podle nezařazené Hany Kordové Marvanové, která se problémy v dopravním podniku dlouhodobě zabývá, už včera bylo pozdě. Dozorčí rada ale dlouhodobě celých 10 let nefungovala dostatečně a tu společnost dostatečně nekontrolovala. Selhává kontrola dopravního podniku, selhává představenstvo za celou tu éru, dozorčí rada jako celek a i valná hromada, to je rada města. Na dozorčí radu si chce posvítit i hnutí ANO. Aby rezignovali všichni členové dozorčí rady, kteří byli nominováni hlavním městem Prahou. Vedení Prahy navíc podle šéfa opoziční Prahy sobě a bývalého náměstka pro dopravu Scheinhera neřeší, že nefunguje kontrolní orgán dopravního podniku. Dneska zasedala dokonce i mimořádná rada, tak jsem myslel, že to tam bude projednáno, že budou navoleni noví členové, takže výbor pro audit dopravního podniku je stále nefunkční. Policie kvůli úplatkářství v souvislosti se zakázkou na komplexní bezpečnostní systém metra minulý týden obvinila 11 lidí a 3 firmy. Karolína Pavlínová, Televize Nova. A živě teď v našem vysílání Adam Zábranský z Pirátů, radní pro majetek, transparentnost a legislativu, a Patrik Nacher z ANO, poslanec a pražský zastupitel. Zvali jsme do vysílání i prvního náměstka pro dopravu Zdeňka Hřiba, ale ze zdravotních důvodů se omluvil. Takže pánové, vám oběma přeji hezký večer. Začnu s vámi, pane Nachere. Proč požadujete konec Zdeňka Hřiba? Odpovědní manažeři dopravního podniku už ve svých funkcích nejsou. Pěkný večer z poslanecké sněmovny, kam jsem si odskočil. No, je to úplně jasné, protože tam je jasná politická odpovědnost. Je potřeba připomenout, že Zdeněk Hřib nic nezdědil po někom jiném, ale on to zdědil sám po sobě. On byl 4 roky primátor a pod ním se tam ty všechny věci udály, včetně toho, že pan Vitovský byl vybrán bez výběrového řízení, jakkoliv Piráti řekli, že to nepřipustí nikdy. A pak se vymlouvali 4 roky na koaliční partnery. A teďka je 2 roky náměstek a dokonce předseda dozorčí rady. Obvinili tedy pana generálního ředitele Vitovského, že by měl odejít ze své funkce, i přesto, že sám není obviněn, protože mu po baráku pobíhají policisté, tak stejnou logiku, kdyby vstáhl sám na sebe, tak by musel rezignovat. To je velmi jednoduché. Pane Zábranský, souhlasíte s tím názorem? Je Zdeněk Hřib podle vás odpovědný za situaci v dopravním podniku a měl by tudíž rezignovat? Za mě určitě ne. My Piráti se naopak dlouhodobě snažíme prosazovat protikorupční opatření, včetně třeba toho, aby členové představenstva dopravního podniku byly vybíráni otevřeným výběrovým řízením. Proto jsme vlastně nikdy nepodpořili zvolení bývalého předsedy Vitovského, ani třeba pana Augustína, který byl obviněn v kauze Dozimetr. Proto jsme dlouhodobě prosazovali odvolání pana Vitovského, což se podařilo bohužel až teď po té další kauze, co vypukla, kdy si pro některé představitele dopravního podniku opět přišla policie. My máme zdokladováno, že už minimálně od roku 2020 jsme prosazovali protikorupční opatření. Bohužel tehdy předseda Vitovský i náměstek Scheiner byli velmi laxní při tom prosazování a dějí se ty protikorupční opatření až se značným zpožděním. Pan Nacher celou dobu kroutil hlavou, tak chcete na to reagovat? A podotázka, je potřeba nebo je řešením třeba konec celé dozorčí rady nebo nějaká transformace dopravního podniku podle vás? Mm-hmm. No já jsem se tady ukroutil tu hlavu, protože kolega Zábranský mluví, jako by byl v opozici. Já znovu připomenu,
Piráti jsou jediní, kteří mají kontinuitu. Oni byli v koalici pražské předtím i teď, oni tam vládnou 6 let. To znamená, tyto věty, které on říká, by byly pravdivé, kdyby byl v opozici. Ale oni měli hlavu, teďka mají náměstka pod opravu a on říká, je, my jsme to chtěli, ono to nevyšlo, ono to prostě takhle to přece nefunguje. Tam je jasná politická odpovědnost. Kdyby to bylo opačně a byli jsme v té roli my, no tak by tady Piráti už svolávali demonstrace na Staromák nebo na Mariánské náměstí. Prostě je to převzetí politické odpovědnosti. Nemůžu být hlavou a podobnou, aby se děly věci, s kterými nesouhlasím a já to sváděl jednou na manažery, jednou na úředníky, jednou na koaliční partnery. Je dokonce jednou na opozičního zastupitele, který hlasuje jinak v dozorčí radě, jak já si přeju. Pokud jde o ty, ale to je ta minulost, jo, v tom se asi neshodneme, prostě tady je vidět nulová sebereflexe ze strany Zdeňka Hřiba a Pirátů. Omlouvám, dneska... náš čas je omezen, musí dostat prostor i pan Zábranský. Pane Zábranský, vaši bývalí političní partneři z Prahy sobě nyní opozice tvrdí, že vedení Prahy dostatečně nekontroluje dopravní podnik. Co vy na to? Souhlasíte s tím tvrzením? Určitě je potřeba zavést další protikorupční opatření. Primátor prostě neřídí dopravní podnik, jestli to Patrik Nacher říká, tak lže. Dopravní podnik řídí dozorčí rada, která má složení, kde jsou zástupci všech stran. Naši zástupci vždycky prosazovali protikorupční opatření a taky mimo jiné otevřená výběrová řízení do představenstva. Zatímco za vlády ANO získal vliv v dopravním podniku pan Faltýnek se svým slavným deníčkem, kde si psal, komu mají jaké zakázky a kdo má kde sedět, aby z toho šlo co nejvíce peněz, tak to my Piráti jsme nikdy nedělali a nadále budeme prosazovat ta protikorupční opatření. Pan Zábranský zase kroutil hlavou, ale pardon, pan Nacher zase kroutil hlavou, ale náš čas už bohužel, pánové, vypršel, já se musím rozloučit. Tohle si musíte vyříkat na magistrátu nebo v nějaké další příležitosti. Takže vám oběma děkuji za návštěvu u nás ve studiu a přeji hezký večer. Díky, nashledanou. Pěkný večer. Už tak vyhrocené jednání pražského zastupitelstva přerušila bitka o mikrofon. Šarvátku odstartovala radní pro finance Zdeněk Kovářík, který aktivistům vystupujícím na podporu Palestiny při interpelacích ze strany veřejnosti sebral mikrofon. Do vřavy se zapojil i primátor Bohuslav Svoboda, který se dožadoval policie. Situaci skutečně nakonec uklidňovali strážníci. Nasadíte.